Jako tím kulometem, co měl Rudolf, tak tím se to dá sundat. Já na kterou můžu koupit, tak ti dám zlato. Ty vole, ať letí do hajzlu, nebo nás bez tak spíš. Nám nic nedělá, když nemá žádnou zbraň. Co? Že nemá žádnou zbraň, kterou by nás dostala. No až ho dlouho neuslyšíme, tak musíme odletět. Jo. Sundáš ho tím gardem, nebo co? To bych mohl zkusit. Ale asi ne, no. Já bych to neřešil, prostě musíme brda prodat. To je první věc. Nás to jediný drží. Ty vole. Mohli bychom nějaký kamikaze do něj. Tak zvažte podle toho, co máte u sebe, ne? Ale já už jsem to prodal, takže mám 20 zlatých. A de facto tady nemusím už být, můžeme odsaď vypadnout. Co? Co chceš dělat teďka? Můžeme odsaď vypadnout, ale on nás bude pronásledovat. Tak no já si myslím, že mu neuletíme asi. Neuletíme mu, ale já můžu vyskočit. A skočit. Vyskočit? Vyskočit a vezmu toho druhého vrtulníka a narazím do něj. Nechápu. Poletíme na Krásno, koukneme, jestli tam ten vrtulník je. Když tam bude, tak bych ho, tak bychom ho naháněli ve dvou letadlech, co říkáš? No hele, když prostě... Máme spoustu věcí u sebe, že ta moje hlina je úplně plná. Ne, ale ta moje je špatná, ta moje tak klidně může umřít. Takže prostě já tě dovezu na Krásno. No, a budem se hodit do třech... Sedně prostě tě otaguju, jo. Aby jsme se tak poznali ve vzduchu. Kdyby byl nějaký chaos. Super, díky. Takže já si myslím, to, že u vozidel to není vidět ještě. Jo, a nastup do letadla, nastartuj ho a já pak to, já budu stranou. Budu řešit. Tak my do toho nastoupíme a on to do toho pustí. Tak já to budu hledovat z dálky. Když tak, jako, já ti řeknu, co bude dělat. Nalítává si, je daleko. Já jsem si to auta. Hlavně v klidu. Ať no. To. Jako bojí jako se. Vzduchu plítvá brýnem, že jo. Jsem tam, můžeš. A už mě je to krásné. Nás asi chce sundat, no. A ještě řeknu, že bude moc blízko. A potom mám udělat co? Hele, jeď trochu doleva, jeď doleva. Když do ní napálíte, tak musíte hnedka vyskočit a otevřít padák, že jo? Jo. A padák se otevírá čím? V nabídce. Zaskoraluješ. Ten se otvírá sám. Já myslím, že se otevírá sám. No, já jsem se vytkáčil otevřel sám, jako ručně. Letí za náma, furt. Zaletí za náma, já ho kontroluji. Otázka je, jestli na tom krásně ještě... Hele, teďka jí trochu doleva. Já radši trochu doleva. Já vidím, co... já nevím, co má v tom myslu. No, tak, drž tenhle směr. Jo, a jít doprava, ale. Doprava radši. Já ne... No, ono je to taky. Ale tak jo, pohodě, u nás nedůžená. On se nalítává, odlítává, ale nedůjíte k nám. Jo by to? Čím letí, čím letí? Tím samým, co máme my. Ty vole, ono tady není, to tady není. To je jeho, že jo? Haha, on ho vzal. Parchan. Tak co máme za jiný plán? Můžeš mě... Nemáme žádný jiný plán. Tak komu dojde nafta? On jí moc nemá, čeče. On jí má tak půlku. Takže jednu chvíli musí přistát. Má pod půlkou. Ale já si myslím ale, že nás nechce sundat. Podle mě nás nechce sundat. Kdyby nás chtěl sundat, tak už nás dávno sundal. No jak by nás sundal, ale on nás nemá jak sundat. Sejmul by nás, že? Narazil by do nás. No.
To bys musel nablítnout a vždycky nabrat rychlost, no, to není tak jednoduchý. Teďka přesně, když teďka nabírá jako vejšku a teďka to rozjede. A plně to jako testuje. Nabírá rychlost. Ale mě to doprava, mě to doprava. V kolika metrech se musí otevřít padák? 80. Jo. A výšku mě ti to neukazuje, když jako vypadáš. To tady můžeme lítat pěkně dlouho, že jo? Já nevím, kdo to vydrží. Kolik ti ubylo nafty? Malinko, kapička. Kapička. Tam to plně taky byla v pořádku. A, dáte doprava. Já mě nevím. Doprava, doprava. To je hajzl. Ty vole! Co? Vyskočil. Co to? Mluvte ty, já to nevidím. Máme to natočený, ale... Sejmu nás. A já asi vykrvácím, ale možná to dám. Já se zavazuju, teď jsem umdlel. Jak to udělal? No, narazil do nás. To bacha, ale on taky jako... Je mrtvej. Já jsem zavázaný. Já ještě ne. Vidíš, já ho mrtvalo? Ne, má to hlášku, T-Rex byl zabit. Jo, a tak najděte ho, McTwallova a vyberte ho. A já si dáme do... Ty vole. To já u sebe možná nemám ani bloodback, a jak se něco bude mít u hlavu. Máš bloodback? Nemám. Bloodbacky jsou v tom baglu. No. Jsou check backpack. Já vím, že... Česká vesta. Teďka vidím naše letadlo spadlý. Vidíš mě? Nevidím tě asi. Jo, já už tě vidím. Ale já mám jeden... Počkej, já to ještě natočím to.